Tak co se tady stalo za celý den? Pepik je špatně, Vicky je dobře. Vivina je dobře, tu chválím. Tady si dva, no, od těch jsem to čekal, že budou špatně. Angel bydlí tady. Sunny to nestihla. Mazej domů, pojď sem. Mazej domů. Ty mazej taky domů. Mazej domů. Ne, nekousej mě. Vy jste hodný. Vás zavřu. Vás za to zavřu. A teď zjistíme, co se tady stalo. Tak to mají teda co uklízet ty andulky. To je paráda. Takže zítra jste zavřený. Tak, andulky jsou hladový strašně. Z celýho dne lítání. A já jdu zkontrolovat ztráty. Krabice a dvě díry. Takže zítra máte za racha. A za ten bordel taky. Už nikdy vás nepustím. Parchanti. Nevychovaný. Já jsem vám věřil. Co jste udělali tady? Nepořádek. Takže žádný Vánoce. Tady to odvážím ptáčkům do Austrálie. To si nezasloužíte.